jsem na nich, bavilo mě to, pak táta mi dovéz k narozeninám bílýho poníka a od té doby jezdím, pak mi táta koupil černýho poníka, teď jezdím to dvou spřeží a pak vlastně mi najal trenérku, která mě trénuje, je moc dobrá a naučila mě to ještě, když tam dělám třeba chyby nějaký, tak mi to řekne, opraví. Teď si chci dělat skokovou licenci a chci jezdit i pod sedlem. No jsou takový kamarádský, ale hodně temperamentní. Já mám doma ještě jednoho a chci udělat do páry s černým poníkem. A ta je taky hodná, je to kobyla, je 16 let. A chci jet s ní a ty jsou takový už temperamentní.